Matěj Střízecký, autor prvního gólu Dukly Hlava, vyrovnávací gól na 1-1. Matěj, stejně jako ve Varech, zase rána a gól. Tak zaplaťme pánbu za to, že to tam spadlo, protože jsme to potřebovali. Je to strašně těžký utkání, každý zápas je strašně těžký, prostě těch gólů moc nepadá, kromě těch Varů, když se to tam nějak zbláznilo. A prostě všechny ty týmy hrajou na jeden, na dva góly, prostě je to strašně těžký a jsme rádi, že to tam padlo. Pojďme se dostat k té tvé situaci, jak to padlo? No, přesně jak jsem říkal, jako rána a gól, ale co tomu předcházelo? Tak předcházelo tomu, že jsme hráli přesilovku, dostali jsme zákaz si to přehrát mezi bekama, tak jsme si to přehráli, já jsem vystřelil a Vanta hýbl, jak se tam otáčel, tak si myslím, že to tečoval ten puk ještě, který šel úplně do protipohybu, štěstí. Jak bylo řečeno, strašně vyrovnané utkání, nebo hodně vyrovnané utkání, kde rozhodoval jeden jediný gól. Bylo něco, co vás, nebo čím vás Litvinov překvapil, protože přece jenom Litvinov tady byl už od pátku, přijel po zápase s Kladnem už do Jihlavy. Já si myslím, že asi není nic, čím by nás překvapil. Oni měli nějaké šance, myslím si, že my jsme jich měli víc. Oni hráli spíš tak organizovaně, čekali na ty breaky, my jsme prostě hráli furt to, co hrajeme a snažili jsme se ty šance proměnit. Prostě bylo jich tam poskromnou, ale ty, co byli, tak si myslím, že bychom si měli líp naložit, aby nás to potom nemrzelo. No. Ty jsi vlastně v sezóně dával právě takový ty góly od ty modré čáry, ty rány a tak podobně, pak jsi trošku odmlčel, teď přichází zase znovu ty tvoje góly, takže asi hodně důležité trefy pro tým. Já už jsem si to nějak bral na sebe, že v sezóně vím o tom, že prostě v sezóně ty góly tam padaly. Pomáhalo nám to, i když prostě to dopadlo, jak to dopadlo a teďka vlastně celý to play-out jsem tam nějak lanařil s nějakým zraněním a nebylo to úplně ono. A teďka jsem určitě rád za to, že tam se začalo padat. Takže ještě hodně dobrých střel od té modré čáry a ať se daří, díky moc. Díky moc.